Jedem, holky. Až zakrytý pupík! Já se dotkám. Dávej, dávej! Do toho si jich strč lochty. Dobré, uděláme to jinak. Ale počkej. Dobré, pojď! A ruce k tělu a chytit. No. Pozbuzuj to, Klara. Jedem, jedem, pozbuzuj. Jedem, jedem, zaberte, zaberte. Jedem, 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 zaber, zaber, zaber. Jedem, štěrka, jedem, jedem. Jedem, štěrka, jedem! Jedem, jedem, štěrka, zaberem! Zaber, zaber, Sari. To je ono, výborně, výborně, pojď, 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 pojď. Super. Vážení, vážení, pojď, pojď, pojď. Opatrně, opatrně. Počkej, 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 stop, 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 spomal, spomal, víš, jako je to mokré. Spomal, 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 je to mokré.
Výborně, jedu. Pomal si, je to tam pak mokré, ano? Opatrně. Pojď, Janko, pojď. Jeden bomby, pojď. Ještě nemusíš nabírat vodu. A poběž, pojď. Opatrně, jestli tam jdeš. Pojď. Opatrně, jdeš. Dobrá, brzdí, pojď. Kičo, zaber! Tak, pojď. Dělej! Zaber na ty nohy! Jestli to ani jedeš, pojď. To je ono, TK, zaber! To je ono! Pojď, výborně, Terka, ještě kousek, pojď. Dohaníš to. Šup, mám v ní. Tak, výborně, dobře, Terka. Dohnala si ztrátu. Výborně, a jedem, lovíme to. Pojď, Šepka. A určitě okolo ohniště, dokola. Teď už neznávodí. Další. Okolo ohniště, jo? Teď opatrně zamokuje. Opatrně, jak to spolne. Ješ! A ty běž okolo ohniště, jo? Výborně, Šepka, dobře. Pojď, opatrně, ať to spolne. Pojď, tudy, jo? A jedem. Hezky. Výborně, a pojď, dožení, pojď, zaber. Přidej! A podniky, pojď! Podnik, čo ještě kousej, přidej! Pojď! Podniky, ještě! Pojď, opatrně, pojď, Terry! Pojď, poběž! A zkomal si tady, zkomal si, to pak mokré, je to hodně mokré, ano, opatrně. Dobře. Pojď, Terry, čapně, kýka, tak opatrně, Verčo, opatrně. Šup tam a dožeň to. Hledej, jsou po celé řece, dál jdi. A zaber, Verčo, dožeň to. Dobře, Terry, a pojď. Pojď, Terry. To mám si, tu je mokré. Hezky, pojď, super, Verčo. Pomal, je to mokré. Zaber, Vojta, zaber. Jeď, bomby. To je ono, Vojta. Pojď, Vojta. Jedem. Pojď! Pomal, je to pak mokré. Dobře, Vojta. Brzdí, je to pak mokré. Čapni kamera, běž! Spomal. Jozo, běž! Šup. Šup a jedem. Běž. Hledej. A zaber, Terka, zaber! Pojď, Jozo!
vím. Okolo ohniště. Kolem ohniště. A vy to, čapni nějaký kamer. Pomal si. A hodně jde, jdeme. Jedu. A jedem, Adam, hledej. A zaber, Aďo, zaber. A pojď zpátky, Honzo, pojď. Hej. Pojď, Honzi. Pomal, Barče. To je ono, Adame, výborně. Pěkný, Barčo. A pojď. Pomal si, je to mokré. Taky, pomal si, to hodně mokré, a hledej, Luky. Hezky a okolo ohniště, jo? Okolo ohniště. Pojď. To je ono, Luky, jedem. A pojď, Barčo, zpátky. Pojď, Barčo. Pojď, Lukáš, pojď. Ještě kousek, vydej se, pojď. Jedem. Výborná práce, Luky. Dobře, Ondro. A jedem, Maro, hledám. Ještě je tam dost. Utíkej. Pěkně, Ančo! Pojď, výborně, pojď, Maro, dožeň to! Pojď! Jedem, pojď, Maro! Do cíle, to je ono, super, pojď si kousek za ní! Pojď, ještě do cíle! Pojď. Ne, do cíle! Do cíle, normálně, zaber! Výborně jedem, výborně, teď nabírat vodu. A hlavně pozor, ať si to nevylijete. Až vystoupím, můžu jít? Co teď bylo z vody? Nebo až to pomůže? Já nevím. Nemůžu být. Pojď, Peťo. Jdeš teď někdo ten kelímek, když tak. Zkrát jasnu. Už můžu jít? Co tam dojíš? My můžeme jít. Až vyhnesem. Pojď, Klárko, pojď. Boty, hodně boty. Boty. A jedu, Kláro. Do ty předy, tady to máš. Výborně, tam toho je. Výborně. Promiň. Pojď, zabarit to! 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 Pojď, zabarit to!
Na dva to je. Na dva to je. Na dva to je. Super. Pozor, pozor, pozor. Ano, tam běžíte hadem. Kelímek se, ten, kdo má kelímek, se nehybe nohama. Hej, pojďte, oni jdou. Jedem, zaberem. Nemůžem nikde ztratit. Takže jako můžeme klidně ztratit. Nemůžeme nikde ztratit. Ne, právě a teďka pospícháme. Už předávaj, dělejte. Nikdo nejde na to dáme. Pojď. Super, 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 super. Už jsme tam. Dobře, pojď. Pošlo to. Najděte se, dvoj. Počkejte. Nesáhat na to, jo? Až mi ale to bude jenom hlíča, bude ale hlíča. Neuděláme z ničeho. Dejte tam ruky. A tak, ať to fakt nejde vylít. Ne, no, já myslím, že bez ruky to bylo lepší. Ne, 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 to bylo lepší. Ne, dotýkat se toho, no. Dá se tady, dej, no. Super. Pěkně. Ne, a tě nelíš ven. Ještě. Už to. Dobře, pojď ještě kosek, ještě kosek, ještě kosek. Dobré, vítáň. A co teď? Dám to, Vyžením, pázením, střed! Odemknout, nezničit! Máte snad svoji, ne? Jedem čtvrka, zabehem! Doprava! Doprava! Pojďte, kuchy! Počkat, není to jenom ten jeden vzkaz? Všechno nebo jeden je vzkaz? Ne, tak to jenom ty dva není vzkaz. Ne? Elišky se zeptejte si, jo? Eliško! Jenom jeden, ne? Pojď. Jelej, jste. Co to je? Pojď. Zelená. To je zelená. Máme bílá, máme bílá. Máme. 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 Máme.
čo je. Můžeme ještě jednou do toho rádice? Jenom klip. Já jsem byl v záhradě. Kdo to byl vzít? Kdo to byl vzít? Má práce. Ale oni se nedobili, protože oni obývali do nima. Oni jsou druzí. Oni jsou druzí. My nevíme, co to nám zajímá. Můžu hovorit? Pokojem. To já to nechci, hej, to tamhle. Kapitánce. Zastačí, už dobře. Jo, Evi, do sprch, tady jsou sprchy dole, ne? Umej si tu nohu, ať to máš čisté, vydezím ty kolem toho zátyho. No. Mydlem si to podat, jo? Zatleskejte jedničce! Co to se poslední? Kvůli tomu. Víš, jak jsi to s tím dělala?